doufám, že no. Tak to je opravdu nějaký autobusličnej. Já pěkně vy. To má, no. Tak máme tady ukázat. Může být většinej autobus. Je, je to tak. Yeah.
ulici Blaj. Ale jo, to je... Třeba teďka se vykuji, že jsem musela 37, ta na první nejde, ten kloubá to stavka.